Čus lidi, já jsem Ferkis a vítám vás u prvního videa v roce 2026. Dneska se podíváme na novou mapu od Peluse ve Fortnite. Nezapomeň dát like, odběr a můžeme jít na to. Po spuštění mapy se spawneme tady v lobby. Hned na začátku si můžeme vybrat jazyk, což je za mě fakt velké plus. Tenhle terč se mi moc nelíbí, ale naznačuje, o čem tahle mapa je. Mapa se jmenuje Trickshot Parkour a už podle názvu je jasné, o co tady půjde. To základní nastavení mapy se mi moc nelíbí, ale je tady info o tom, kdo tuhle mapu vytvořil. Hudbu si tady můžeme kdykoliv zapnout nebo vypnout, co se hodí, pokud se chceš víc soustředit. Součástí mapy je XP Trezor, kde můžeš získat nějaké ty XP, což je za mě dobrý, protože máš více možností, co tady dělat. Je tady taky mini shop, kde si za coiny můžeš koupit různé skiny a další drobnosti. Pokud chceš změnit skin, tak tady jsou připravené bodky. Najdeš tu i kolo štěstí, kde můžeš získat další odměny. Tyhle věci by tady za mě nemusely být, ale chápu. Je tady taky tabulka nejlepších hráčů, kteří mapu dohráli za nejrychlejší čas, což je za mě dost dobrý. Je to i druhá možnost, jak získat XPčka, ale to si ukážeme až v dalším videu, tak nezapomeň dát odběr. Než se pustíme dál, tak taky nesmí samozřejmě chybět rychlý taneček. Teď vám vysvětlím, jak tahle celá mapa funguje. V určité lokaci máš danou zbraň a tvým úkolem je trefit terč. Vlevo můžeš vidět tlačítko skip level, což znamená, že když se někde zasekneš, tak můžeš tyhle jednotlivé levely klidně přeskočit. No, popravdě, moc mi to nejde, ale teďka jsem to dal. Vlevo uprostřed je tlačítko, kterým se můžeš kdykoliv vrátit zpátky do lobby. A šup, jsem zpátky v lobby a za mě tuhle mapu můžu určitě doporučit, dávám jí 9,5 z 10. Je zábavná, přehledná, dobře udělaná, až na nějaký detaily, který se mi nelíbí, tak je dobrá. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a napište mi do komentářů, jak se mapa líbí vám a jestli chcete vidět další videa, kde budu hodnotit CZSK mapy youtuberů, tak mi napište. Tak jo, mějte se, čau.